další epizodě našeho cyklu se podíváme na to, jak postupovat, když získáme pocit, že nějaká státní instituce nezveřejnila smlouvu, co by je možná zveřejnit měla. Příkladem, co si to na něm ukážeme, bude smlouva mezi státní všeobecnou zdravotní pojišťovnou a PR společností Media Kultur. Ta dříve z části patřila známému politickému podnikateli a lobbystovi Romanovi Janouškovi. A největší státní pojišťovna, co k sobě pojištěnce nemusí lákat a ze zákona je získává automaticky, jí podle všeho nejméně 16 let vyplácí za outsourcované mediální a konzultační služby každoročně přes 12 milionů. Tedy částku, za jakou by si na stejnou činnost pojišťovna mohla každý měsíc najmout nejméně 35 vlastních zaměstnanců. Vztahy VZP a Médií Kultur začaly v 90. letech, v době, kdy tato společnost v bývalém kině Blaník na Václavském náměstí pořádala, mimo jiné i za peníze VZP, protidrogové diskuze. Těch se tehdy účastnila například tehdejší hvězda televizní publicistiky Radek Jon, nebo budoucí Janouškovo politicko-mediální dvojče Pavel Bém. Pan Jon se pak na dlouhá léta stal předsedou představenstva s Janouškem spojované společnosti, co do ní z VZP tekly stovky milionů na reklamní časopisy. S Bémem byl pak zase Janoušek zachycen na v médiích zveřejněných odposleších, z nichž například vyplynulo, že dvojice mohla mít vliv na to, kdo zasedne ve vedení pražské pobočky VZP. Nebo také to, že si Janoušek s tehdejším ředitelem naší největší státní pojišťovny často telefonoval. Dobře, tak probíhá výběrový řízení na ředitele pojišťovna VZP. Ano. Praha, střední Čechy. Ano. Máš to nějak pod kontrolou nebo nemáš? Ne, nemám. Volám jeho tak a v pondělí, že se máme vidět. Kdo ti volal? Horák. On to nějakým způsobem kočíruje, ne? Ne, on to nekočíruje podle mě vůbec, nebo pokud to kočíruje, tak mi to nestačilo říct, já jsem s ním hned jeden obědoval, takže... No, já vím, říkám sebe na obědě a že se musí dohodnout s tím naším Markem. V pondělí budou nějaký tři jména, který ty máš odsouhlasit, jestli tam nějaký jedno je pro tebe dobrý, když ne, budu hledat dál. To mám informace, který já mám. Tak zavolej tomu Markovi Schneiderovi teda... Tak víte, to děláme, ne, to je fakt. Od obou společností se sice Janoušek distancoval. Nicméně při jeho známé nehodě v roce 2012, za níž šel později do vězení, byl přistižen v autě vlastněném jednou z nich, co mělo navíc jako SPZ jeho datum narození. O to víc nás tedy zaujalo, když jsme náhodou zjistili, že jedna z bývalých Janouškových společností, co je už téměř 15 let vlastní Janouškův blízký a dlouholetý známý pan Stejská, má s pojišťovnou stále platné smluvní vztahy. A že u objednávek, co VZP společnosti Media Kultur posílá, do známé a s Janouškem spojované galerie Mišák v pražské Vodičkově ulici, navíc chybí smlouva. Bez ní jsme tak jednak nemohli vyčíst, co přesně Media dělá a kolik si za to účtuje. A jednak jsme pojali podezření, zda by tam ona smlouva také ze zákona neměla být vložena. Proces uveřejnění smlouvy v registru smluv by měl podle paragrafu 5.2 toho zákona registru smluv proběhnout vlastně bezodkladně po uzavření té smlouvy, nejpozději do 30 dní od uzavření té smlouvy a v momentě, kdy já nestihnu uveřejnit tu smlouvu správně do těch 3 měsíců od jejího uzavření, tak ji mám zrušenou od počátku a mám ji v zásadě absolutně neplatnou a pak musím vypořádat bezdůvodné obohacení. Tohle je vlastně jako ta základní sankce. Samozřejmě ještě důležité je zmínit paragraf 6 zákona o registru smluv, podle kterého ta smlouva, dokud není uveřejněna v registru smluv, tak není účinná, to znamená, že já s ní nemůžu plnit a pokud bych z ní náhodou plnil, tak vlastně neplním ze smlouvy a vzniká tam okamžitě bezdůvodné obohacení. Abychom se tedy dozvěděli víc, požádali jsme na základě zákona o svobodném přístupu k informacím VZP o zaslání oné chybějící smlouvy. Dle zmínky v objednávkách, podepsané před 16 lety v roce 2002. Vyžádali jsme si ji také včetně všech dodatků. Výjima samotného obsahu smlouvy nás totiž zajímalo také to, zda nebyl nějaký dodatek ke smlouvě podepsán v posledních 2 letech, kdy začal platit zákon o registru smluv. Mám smlouvu, kterou jsem uzavřel třeba v roce 2005-2006, která, když by byla uzavíraná nyní, to znamená po účinnosti toho zákona o registru smluv, tak by podléhala uveřejnění. V takovém případě tahle smlouva nepodléhá uveřejnění, protože to by bylo retroaktivní, ale pokud já tu smlouvu modifikuji nějakým způsobem, uzavírám nějaký dodatek, který mi doplňuji, tak v takovém případě já spolu s tím dodatkem musím uveřejnit i tu původní smlouvu. Odpověď na naše infožádost nakonec přišla, byť o téměř 2 týdny později, než ukládá zákon. S odpovědí pak také přišla i ona vyžádaná chybějící smlouva. Nicméně v podobě, za jakou by se nemusel stydět ani kontrakt na nákup přísně tajné vojenské techniky. Ačkoliv se tedy jedná o pouhou smlouvu na mediální služby, je mnoho zásadních pasáží anonymizováno s odkazem na obchodní tajemství, vlastní, jinde nedostupné know-how, případně také poněkud nečekaně i na listinu základních práv a svobod.
Z této neúplné a občas značně záhadné odpovědi jsme zjistili, že pojišťovna v posledních 12 letech vyplatila Media Kultur částku blížící se 150 milionům. Nicméně už ne to, kolik peněz si bylo vyplaceno ještě předtím. Pojišťovna už totiž tyto informace dle svých slov nemá, nebo dokumenty z té doby už podle ní byly skartovány. Z odpovědi pojišťovny nám nicméně vyplynulo alespoň to, že smlouva má 3 dodatky a ten poslední byl uzavřen před 4 lety, než začal platit zákon o registru smluv. V takovém případě tedy podle všeho nemá VZP povinnost tuto smlouvu zveřejnit, tedy aspoň do doby, než se k ní doplní nějaký další dodatek. Ačkoliv nám tedy s panem Janouškem spojovaná chybějící smlouva posloužila k tomu, abychom si řekli, co s chybějícími smlouvami dělat, zdá se, že tato smlouva zde nakonec chybí zcela dle znění zákona. Díky možnosti nahlížet i do pouhých objednávek jsme nicméně zjistili to, že mnohé, možná nejen, smluvní vztahy, o nichž by si leckdo mohl myslet, že už patří do dávné minulosti, stále ještě neskončily. Posun je ovšem v tom, že na jejich objevování či znovu objevování už dnes nejsou nezbytně nutné odposlechy. Morská královna. Tam je prostě kauza pane.